Hradec Králové v měsíci červnu žil opět mezinárodním festivalem divadlo evropských regionů. Oslava divadla letos v jiném termínu je každoročním vyvrcholením divadelní sezóny. I letošní ročník přinesl to nejlepší z domácí divadelní scény a samozřejmě zajímavé hosty ze zahraničí. Kampus Univerzity Hradec Králové ožil sedmým ročníkem festivalu sociálních služeb s názvem Poznejme se navzájem. Smyslem festivalu je zvýšit povědomí široké veřejnosti o poskytovaných sociálních a souvisejících službách v Hradci Králové. Na festival dorazily stovky návštěvníků a bohatý program si užívali. Veřejnosti se opět po roce otevřelo Hradecké rozárium. Konal se tady další ročník mezinárodní soutěže novinek růží. Stovky druhů růží přilákaly do rozária velký počet návštěvníků. Soutěžní rozárium se otevírá jen dvakrát do roka. Díky spolupráci magistrátů města s proseniorskými organizacemi se v Hradci Králové už několik let daří realizovat projekty podporující aktivní stárnutí obyvatel. Patří mezi ně i projekt s názvem Hradecké poklady, kdy se někteří aktivní senioři sejdou v příjemném prostředí, kde si popovídají poslechnou muziku a dají si občerstvení. Ani letos tomu nebylo jinak. Senioři se sešli v měsíci černu v domě užpuláků.